Nechci, aby si myslel, že ten notýsek se mu šlohnul já. Nechci, aby si ho mlátil. Chci, aby si ho jenom okrát. Ty jsi se zbláznil. Tolik ti nedám. Ty myslíš na tu Arménku? Ona je taky hluchavka? No počkej, no dobrý, promiň. A jak jí chceš volat, když jenom huláš? Ale jo, SMSky, vole. Jsi nějaký chytrý chlapečku. Takže ty ses zabouch do Arménky? Dobrý, Arménka, dobrý. No dobrý, promiň, mlčím. Takže, jdeš do toho se mnou, nebo ne? Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku, vole. Hovado! Ty vole, sám seš magor, vole. A vypadni odsaď, vole. Mazej od mýho domu. Mazej. Nebo si tady vystůj důle. A vy vypadni.